Byl den jak čerstvý pecen chleba. Horký, voňavý, od sluníčka do zlatova vypečený. A kde kdo měl plno práce. Pinkalinky, zlatohlávci, paví očka, otakárci. Ale hlavně včelky, protože v takový den je pil nejžlutější. Jen kocourek, macourek a kocourek camfourek měli dlouhou chvíli. A kočičák jak by smet. I když chodí do 3. třídy a mohl by si pro zábavu klidně dosta počítat. To jsem si dal, Zakvílel camfourek. Počkej, hned se ti pomstím. Kasal se macourek. Jau, teda, já jsem si dal ještě víc. Jeden hloupější než druhý. Rozesmál se kočičák. Hned je vidět, že vám nedávali kočičí koření. Kočičí koření? Divili se kocourci. Na to jste ještě moc mrňavý, vymýšlel si kočičák. No ale, abyste věděli, že jsem kamarád, tak vám to prozradím. Kočičí koření je kytka, po které jsou hloupá koťata chytřejší. Roste támhle na louce, nebo spíš za potokem, tam je nejlepší. Prášil kočičák schválně, co to udělá. Ale kterou kytku trát? Jak poznáme, která je ta kočičí, když nám to kočičák neřek? Přemýšlí macourek s camfourkem. Já, ale kytka chlupatá jak my, Zaradoval se macourek. Tak se mi zdá, že jsme to kočičí koření našli. Na louce to asi neroste, rozhodl macourek. Musíme za potok, jak říkal kočičák. A to ne, za potok nesmím, protože neumím plavat. A ty taky ne, jelikož jsme neplavci oba, říkal camfourek. Tady plavat nemusíš, můžeš přeskákat. Jenomže ty se asi bojíš, dodal schválně macourek, protože věděl, co na camfourka platí.
Ty jsi tomu dal, spustil Macourek. Já ti pořád říkám, že potřebuješ kočičí koření. Jo, ale skákat už nebudu, odsekl Canfourek. Tak víš co? Navrhl Macourek. Budeš se plavit jako námořník. Tak jo, ale ty se budeš plavit se mnou. Jestli se ovšem nebojíš, dodal chytře Canfourek, jak to od Macourka pochytil. Macourek a Canfourek i bez kočičího koření už vědí, že kdo neumí plavat, ten za potok nemůže. A kočičák, ten už taky ví, že je tam nemá posílat.